I'm here in South Moravia and I'm just going to show you some traditional thing that is going on here in South Moravia. People just dress up in something that is called kroj, and that is a very fancy dressing, and people just dress up in it and they just dance and sing, and it's like such a big venue here going on. So just look up and look up closer and you're gonna see what is going on. Thank you.
už, jo? Jeden a jeden, jo? Jasně. Děkuji. Ještě je tam ořechový, jestli chcete. Ořechový, počkej, který je ořechový, to ten? Ano. Děkuji. Chcete? Mám, děkuji. We'll be right back.
chorku. Tak pojď, ty čekej tam a ty pojď zase na kostku. No? Thank you.
Kuby, běž tam vzít má. Hello guys, today I'm bringing you exclusive content from South Moravia. These people, they just keep their traditions going. This is the South Moravia Kroj. This is the South Moravia things then going on. This is the South Moravian culture going on here in Czech Republic in South Moravia. To take you with me to this celebration of Hody. It's called Hody, and this is like a celebration what people in South Moravia are celebrating, and they just get together and dress up in their kroj. This is an old style kind of costume, and they dress up in it and they just celebrating, just like in the old times people used to celebrate. I'm not gonna talk no more, I'm just gonna show you and you're gonna understand what is going on, okay? Enjoy this content. Yeah.
už mala aspoň Eli, ty jsi se Co to házíte, prosím vás, písek? Semínko. Len. Co házíte? Házíte len? Jo, len je měný semínko. Aby to klouzalo.
Same place you can get your food. In here. Let's have a look what they have. You see, the babies are learning from young to be part of this. Oh, already the babies are in the cry. They're learning to be part of this already, because this tradition can never die. Needs to keep going. Super. Já si to strašně cením, že mladí lidi to prostě obnovují, ty tradice, že to nechá.
nechají prostě. Já jsem si třeba myslela, že to jednoho dne umře, to ta tradice, že mladí lidi nebudou chtít, ale to prostě jede furt. Mladí lidi se to ocení, to se mi líbí. To je úplně super. Doufám, že to nikdy neumře, tahle tradice. Super. A jak vidím, mají ty malé děcka, oni si mnohem jako užívají. Ne, a ten pocit takový, jaký je to pocit mít ten kruj, taková princezna úplně, ne? No, první den je to vždycky v sobotu nejhorší. V sobotu je nejhorší? Ale stejně, jak to jako se cítí ten člověk v tom kruji? Je to těžké? Tak přes cukrý na sobě, přes toto palátka. Ale úplně takový pocit princezny, ne? Jako jo. Jo, on to moc krásné. Jo. Já jsem jakože z Valašska, mám tady rodinu na Jižní Moravě a úplně to miluji, prostě toto vykroje. To je strašně fajný. Tak je tady méně lidí, protože v okolí jsou vlastně sáči, teďka jsou hodí a chodí. Ona je to takové, až teď nevím, protože je to takové rozprostřené, že mě... Hodně. A je tebe se baví ta hudba? Jo?